Čau lidi, zdraví vás Kraten Biker a vítejte u nového videa. Dneska se spolu zkoušel motovlog. To je další kabel, tenhle krátký. Ajajaj. Tenhle je krátký. Budete chtít další káblík. No, záznam pro týden. Tak je to fajn. No tak doufám, že mi bude slyšet. Jo. GoPro jsem zapnul, takže pak to opravdu muset se synchronizovat. Tachometr samozřejmě ukazuje špatně, jestli tam bude vidět, vůbec netuším. No ten kabel to měl jako vadit tachometr, ale nemusel by. Nemusel by tak moc. Ano, mohl jsem se dát ten telefon do kapsy, ale problém nastává s tím, že ten telefon má krátký kabel k těm sluchátkům, takže by se to do kapsy nevešlo. Díry. Aha. Takže ještě jednou vás zdravím u možná prvního motovlogu, který vyjde na mém channelu na YouTubeku. Myslím, že mohl, vůbec by to nebyla škodu. Kde si filtraci dolní. No a projíždíme úplně v klidu, víš co tady jako. Jestli když si projedeme lesíkem. No. To je ten můj oblíbený úsek, tak říkám, doufám, že tam bude něco slyšet. Nevím, jak to půjde, nevím, nic. Máme 4 hodinky, tak zvířátka by to ještě brát nemuseli. Sedneme si trochu. No, tady je levotočka. Ale vypadá to fajn. GoPro by mělo být nabitý na max. Jsem porovnal GoPro, takže tak. Říkám pohoda, no. Se mi mělo fungovat, jak má. To doufám, to jo. Když se mi nevytrhne kabel nebo něco. Ale to by nemuselo, no. Je už čelíček, běhej chodci. Já si neumil plexit, já blbec. Mám celkem zašpiněný už od minule. Nebo od minule, respektive od včerejška. A pojďme se nějakou cestovnější rychlostí. Říkám, ale tachometr funguje, ale ukazuje špatně prostě. Já to nechápu, jako každý tachometr, každou motorku, kterou potkám, má rozbitý tachometr, ty vole. To je hrozný, fakt že jo. Pozdravíme kámoše, bikery. A tak. Ty bikerů dneska jezdí, ty vole. A ten je zrovna za mnou. Já nevím, že tady je fakt jako hnus. Teď se vrátíme a pojedeme tam na můj oblíbený lesní úsek. Ano, jako mám těch úseků víc. Mám těch úseků mnohem víc,
oblíbených. Když všichni jsou v lese, což je škoda. To bych rád, který by byl někde jako mezi les. Nebylo by to úplně tak v lese. A bylo by to super, no. Kdyby to takhle fungovalo. Aby tam prostě neběhaly laně, srny a tak. Protože laní a srní a těhle hnusů už mám dost, jako no. Je nádherný úsek. Pozdravíme, jsme slušní, takže pozdravíme. Ale vždycky tady těch lesík je důležitý pohled. Já se nekoukám doleva, doprava, koukám se jenom před sebe. To nakonec co vidím. Tam kam vidím, tak tam se koukám prostě, no. A to je pro mě asi nejdůležitější. Koukat tam, kam dohlídnu. Proto jsem možná třeba jako jsem mohl vyhnout přístroj se s tou laní, co jsem měl na prvním triumfu, ale hej, to nikdo prostě neví, víš to. Já jsem ji neviděl, já ji prostě neviděl. Já ji viděl, ale takhle před motorkou. Takže tak no. Těžko, že to není natočený, ježíš, to byl záběr. Kurník šopa. Ale jako ti nechci přivolat jako nic, jo, protože nechci úplně jako potkat teď jako laň. Ne, děkuju, nemám zájem, jako. Když jsem jednou potkal, tak víc jich nepotřebuji. Jinak dneska je asi kolem 30 stupňů, takže jezdím v kevlarových džínech a na tom no, kevlaráky džíny a jako enduro armor vrchní, no. Tady to nemám rád. Nějaký srajdy na zemi. Tu letáčku to taky nemám rád moc. Tady se vysekala kamarádka, která jela 20 metrů přede mnou. Takže úplně jako není to luxusní. No, tady projedeme. Ježíš, co to je spraďocha, tomu to jako nehorázně kouří to autíčko. No, uhni s tím Peugeotem. Tak, se je skovali. A kouknem, ty vole, co to je, kámo, ale no tak. Co to je? No co to je? To se mi dá jako... Ty vole, ty smrdíš, to je nehorázný. Kámo, jak tohle může být legální, ty vole? Je tam auto, tak nemůžu... A teď budeme pohodově. Takže jako na chill. Pohodka, klídek. No stres, no Adidas. Nevím, jestli ta kamera není moc nízká, no. Tak uvidíme pak v záběru. Možná jen akcivo, ale hej, tak jako...
Tak ať je. Mně to je jedno. Ať je klidně shaderem. To není podstatný. No, pohodička. Au. Byly hrozný zvuky. Já to nebude v tom videu slyšet tolik. Chcete, no. Ale a všichni by se mohli jít doprava, protože já potřebuji rovně. Takže první auto bude problém, to jde rovně, asi zbylí by mohli být v pohodě. Jo, ty jsi taky doprava. Je přijde tam z toho modrýho, to je jediný problém. Možná. Modrou dodávku, no. On asi neví, že tady ten úsek je zavřený, takže no, jako tady je uzavírka pak. Tak proto možná tady tu jede. A dobrý dělání tady neběhají, běhají tady jeleni. Dobrý, pouštěl mě. Když se tady tu jiný nepamatuju teda, jo? Asi naposled před měsícem. Ne, kecám. Ne, nekecám, já nevím. Možná kecám, možná ne. Musím podívat na videa. Jo, hodně z vás mi bude teďka hejtovat, že používám zbytečnou dvojku. Či souhlasím, no, jako, že bych mohl používat i ostatní kvality. Aby ta převodovka se trochu rozpohybovala. Takže rovnoměrně ochlazené kvality. Tady co se teďka projel, tak se taky vyboural kamarád. Je to tak tomu blbě jako já doslova jezdím úseky furt, kde se vybourali moji kamarádi. Což nevím, se úplně jako k smíchu, no. Nevím, jestli je úplně k smíchu. A jak máme to tam přes tu trojku, co to dá. Nový asfalt najedeme. Jdeme. Trefil jsem se tu díru, kterou jsem trefit nechtěl. A tak no. Ale napište mi do komentářů, jestli využíváte celý spektrum otáček. To mě také zajímalo. A třeba někdo, kdo z vás má Triumfa, tak to potom mě to zajímalo ještě víc. Protože já si zatím stojím i v autě celkem, že je potřeba mít prostě jakoby rozjet, ono je potřeba, já už jsem melu kraviny. Je potřeba používat celý spektrum otáček, jo, ať prostě motory se projedou a blablabla. Vždycky miluju jakého auta,
který třeba 10 let prostě jezdil člověk, který ty vole jezdil v autě do 3000 otáček a to auto je úplně mrtvý. Ale úplně mrtvý motor, ale jako strašný. Nemohlo, když se mi rozsvítí rezerva. Já jsem měl taky v dohlední době rozsvítit. No. A tady se úsek zpomalím trochu. Koukněme se na telefon. Co to nahrává? Ale asi to nahrává stále. Jo. Takže to je fajn. Krát jsem ještě nezjistil, jak vytáhnu ty zahrávky z toho telefonu. Ale tak je to Android, tak se to mělo jít vždycky, ne? Kámo, mě vedro. Jak jsem v tom lese, tady nefouká prostě vítr a jde pomalu. Je mi hrozný vedro. A teď mám to síťovaný, kámo, takže to úplně... Tady vlastně jsem jim dal pozor, aby někde měl být sorben, protože tady nedávno boural někde auto. Hej kámo, začni fungovat s tím plynem trochu líp. Jezdí dneska jak moc ucukujeme ty otáčky, to je možná tím vetrem, jak jsem unavený z práce, nebo ne unavený z práce, protože unavený nebudu si na motorku, ale prostě... Ale jo, taky mám unavený. Mohl bych říct, jak je upečený. Já bych mohl jet doleva, ale nepojedem. Pojedeme až dole. Každopádně teďka udělám tu vesnici, jakoby sfaknu a pak se ukážeme až za vesnicí. Takže zatím čau! Čau! Takže čau! Jsme opět zpátky. Jsme za vesnicí. Takže to trochu rozjedeme. Je tady fakt vedro. Je to rozpálená ta hora. Je to celý rozpálený. Já jsem chtěl původně na Karlovarské otáčky, nebo na Karlštejnský, ale tam asi nepojedem, protože tam ty hadi v tom lese, to bude hrůza. To bude klouza jako prase. Já si dáme jenom čas, no, uvidíme. Na 17, to znamená, že baterka by měla vydržet ještě půl hodiny. Baterka by měla vydržet ještě půl hodiny v GoPru, tak doufám, že to tak bude. Takže tady nahoru. Tady pojedeme nahoru. Ježíš, kde ty se tady vyloup. Ale ta motorka topí, jeďte! Hele, jako výfuky pod sedlem jsou hrozně pěkná věc. Jo, vizuálně je to úplně nádherný. Problém nastává v tom, že tam je extrémní teplo do sedla. Takže jako, hej, to na jaro a na podzim to musí být skvělý, protože máš vyhřívanou sedačku zadarmo. Ale když jsou venku 30, tak nechceš mít úplně vyhřívanou sedačku, víš co? To není jako požadovaný. To není úplně jako to, co chceš prostě. Takže to mi chvíli jako takovou nevýhodu malinkou, no. Prostě jako teplota, no.
kámo, jako já mám asi nekonečnou nádrž. Protože ta rezerva prostě neukáže. Protože si mám takhle odtankování 140 kg na teď. Já vím, že to 136,5, ale tam je reálně nějaký 140, protože jsem to zapnul až se šlo 3 km, 4 km dál. Vlastně 10 val. Takže už tam měla pomalu začít svítit rezerva. Kámo. Jo, vlastně výhledem motorku, už jsem na to přišel. Hej, ale mi pálí ta prdel, to je hrozný. To je fakt jako šílený. Tady jde ta hnusná levo pravo točová táčka ostrá, to bych ho vzal. Ale ono to je, kámo. A to je jako zatáčka na jedničku, no, ale já nechci spojkovat, já vím, že se to motorko nelíbí. 2000 otáček a jdeš na dvojku a mají 20 kiláků za hodinu, já vím, že to není ideální. Tak prosím tě, mě nemlaj za to. Já vím, že cukáš. Prosím, buď hodná. Já se tě to moc omlouvám, vím, že za to nemůžeš. Tak já tě tam tu jedničku tam dám, no. Ale necukej, kam když tam máš tu jedničku. Chtěl jsi jedničku, máš jedničku. Ale bez cukání, jasný? No to já už to takhle dělám, jestli prostě pojedl motorkou. Tak je to moje nejlepší kámoška vlastně, že jo? O, jednička vyspojkovaná. Kámo, jeď do prdele už. Odbočuješ perfektní. Tyhle hádi budou rozpálený jako prase, jdeme. No a už se nezajezdíme, protože jsem šmudla, no. Ale a víte co, já dneska mám krátkou výšku, jen takhle jako podle Oberonky, nádhera, že jo, můj kochačka. Tak to vezmeme nahoru, tak jsem se vyboural, protože proč ne? Jen taková jako decentní projížďku dáme, jo? Testovací. Když se to osvědčí, tak uděláme něco dalšího. Pohodka. Au, mě se mi cvrkl do prstu. To nebyl kus mý motorky. Jinak, jak říkám, jako já teďka jedu 50, jo, ale prostě ta motorka prostě hrozně ukazuje navíc, ty vole. To je neskutečný. A fakt nevím, jak to opravit, to prostě nejde opravit ta motorka. Nejde mi to, prostě jako nenašel jsem žádný návod, na YouTubeku, kámo, prostě nikde. Je tady taky provoz. Dneska nějaký extra velký. My sami náskok, že autobus tam jedou do toho kopce, protože já si zatáčky chci užít, chci za nimi táhnout, že dáme kousek náskok a až jim dám náskok, tak se rozjedu tady za tu zatáčku. Pohodka a můžeme jet na to. Tam je nafta nebo volej? Já nevím, ale vůbec se mi to nelíbí. Ale vím, že mám dobrý pneumatiky, které by mě měly podržet.
a tady ten úsek je taky často v mých videích, protože je prostě zboží a skvělej. Jako na tenhle úsek si nemůžu vynechvalit. Já si je to, co jsem nechtěl, no, prostě jsem tady potkal slimáka. Tam je slimák číslo 2. Ach jo, ach jo, ach jo. A tady už nepřejdu. Jak možná bych tady tohohle dal, ale... ale otočová dlouhá letáčka a... A mi vyjel někdo na motorce, mi to valil a neklaplo by to. Takže musíme jezdit vždycky s rozumem, ne trochu. Tady ale... To je ale jiný kasa tohle. Jo, tahle rovinka je prostě skvělá, to předjíždění. Základně přijde 3 auta ještě za sebou. No a tady to nemám rád, no. Hej, kámo, další smraďoch, prostě dieselovej. Tady? Ne. Kde to bylo, to laň? Au, jsem se trofil do helmy. Tady, jak teďka vyjedu předjímu teďka, tak jsem se vymul laň. Tady. A skončil jsem tady. A tady. To bylo super, jo. Ale mě se tam štrkuje, jak to je kilo. Ani ne kilo. Hej, já věka, prostě říká jsem to slopé. Neštěstí, kámo, prosím tě. Nevím, mi zase odchází ten mikrofon s tímhle. Telefon chce jako to někde tak pochodovat. Nevím, co s ním udělám. Chtěl nějakým způsobem utáhnout, ale... Nebudu držet to v pohodě. Dokud drží to v pohodě, hej. I believe I can fly. Jo, to jsem si vlastně zpíval. Kámo. Já bych vás chtěl hrozně moc vzít všechny, ty vole. Ale nevím, kde to udělám. Tam to neudělám, tam mi jede auto. To bude takový problém. Máme jedno. Si věřím. Takže že nemůžu. Tady nevidíte ten horizont. Jo, a je tam auto zrovna. A frčíme! Juhu! Jo. Frčíme dál, frčíme dál. Frčíme spolu a jen tak dál. Viděl, díky, kámo. Víte, jak ta motorka poslouchá slovo? To je prostě boží. Je boží mít motorku, která vás poslechne. To je jako boží mít kamaráda, na který se na vás nevykašle. Jestli mluvíte pro výšku. A tak bych ho mohl brát, ale on celkem jde svižně, kámo, takže on celkem jde svižně. Já samozřejmě nevím, kolik přesně jede, jo, protože říkám můj. Držák a telefon se lámal, mírně. A už by mohl držet. Ale 120 pohodička, ne, kámo.
Hej kámo, frajeři jak je pustili, ne? To je jak chábři. Proto se občas vyplatí nelítat jak idiot. Ale nikdy nevíte, co se může stát. To tady, kdybych třeba předjel toho Superba, kámo, dobrý. Jsme v klidu, kámo, jsem rád. Hej, já prostě, mě to nejde ty motovlogy zatím, jo. Uvidíme, jestli mi to půjde fakt v budoucnu, ale já se neumím jakoby zároveň mluvit a soustředit se na jízdu. Je to hrozně hardcore. Když mám asi potvrdí každý, kdo natáčí motovlogy, tak je natáčí v rychlostech moc velkých. Velkých, já nevím kolik jedu, že jo, protože hej, tak můžete prostě. Kamo, neskoušet nic. Budu chápat jak svině, pochopil. Jasně, já se uprostřed zatáčky cyklisto. Jo, cyklista se uprostřed zatáčky, je to nejlepší, co si mohl kdy udělat. Gratuluju. Congratulations. No. Hej, mám na vás otázku, lidi, jo? Teďka jsme potkali už taky pár skuteristů, tak by mě zajímala jedna důležitá věc. Za trojku se lidi motorce bude tolik vadit. Vadí, co? Potkali jsme pár skuteristů a zajímalo mě motorkáři, zdravíte skuteristy? To je dobrá otázka. Zdravíte je, nebo je nezdravíte? Mě by to třeba osobně hrozně zajímalo. Protože jsou motorkáři, kteří tvrdí, hej kámo, skuter není motorka. Je pravda, že skuter není motorka. Skuter je motorka, která má automat. A nemusíš na ní mít nohy. Jako nemusíš je používat. Ne, že nemusíš mít. Jak bych si pak nastavil červený, že jo? Jo. Protože, hele, jako dneska už máš kámo prostě ty velký skutry, a to jsou třeba 7 kg, 6 kg, 7 kg, 8 kg. Kámo, to už nejsou, to jsou prostě jako skutry, které lítají jak motorky. A oni jsou i takový, jako mají už lepší aerodynamiku, že si to dá i klopit ty skútry, což je perfektní. Jo, minul jsem znám klučinu, který prostě takhle vážně bavorák mě dohodit, jo. Ona jsou bavoráka a nevím, jestli je policejní nebo ne. Tak jdeme ukázat. Bavorák! Hej kámo, tak tady je to v piči, úplně ta kolona. Bavorák radši odločil. Což chápu. A nevím, co to bylo bávo, bylo to nějaký bávo. Teď sám vím, co to bylo. To bylo M5. M5 verze E61, bylo to v kombiku. Dělá M5 kombik? Nevím, ale to bylo M-paket to byl určitě, podle proužků na masce. Jestli to bylo originál, no. Ale jako měl zátah pěkný, takže by to mohlo být, tak. Kámo. Když jsem tam skoval rychle, ty vole, s tou Miatou.
Je tam Miata, je tak malinký autíčko, kurňa, to je tak dětský, to je. Jako, myslím tu Mazdu MX-5, ale chápeš, jako, říká jsem Miata. Je to tak malinký prostě, to je nádhera, kámo, to se mi hrozně líbí. Já jsem teda přemýšlel, že si je koupím taky, no. Tu 1.6, nebo myslím, to je 1.6 nebo 1.8 motor, ta silnější verze. Kámo, je to zadokolka, tam tohle to. Prostě máš tam permanentní kabrio. Je to pěkný, malinký, je to zadokolka a ten výkon na to úplně, toho motoru, toho silnějšího, a to úplně stačí. Čau. Kámo, proč se směješ? On se mi smál, on se mi doslova smál, chlapec. A další bobrák. Hej, proč se mi smál? Já nevím, proč se mi smál, on se mi normálně smál? Ale vidíte, pozdravil jsem skuturistu. Což je důležité. Což je velice důležité. Dobráško. Natural 95. Tak jo. My se rozloučíme a mějte se hezky. Čus.